Čau! Vítejte u našeho nového videa, já jsem Kryptach aka XCO Guru a my se dneska podíváme na The Last Case of Benedict Fox. Tak, je to nová hra, která se objevila na XCO, respektive v podstatě tuhletu hru si teďka můžete stáhnout, je ve storu ke stáhnutí. Plot twist jsou v podstatě vývojáři, kteří mají tuhletu hru na starosti a Rouge Games tuhletu hru vydávají teda pro nás. Tak, o čem ta hra je? Hele, v podstatě hrajete za Benedicta Foxe, je to detektiv, který se dostává do velmi strašidelných okolností. A sice v rámci jednoho baráku, nebo panství, ono je to panství, protože ten barák je fakt jako obrovský. A v něm se samozřejmě budete muset postavit různým démonům a tajemnům a tak dále. No a budete muset objasnit prostě nějakou tu mysteriózní záhadičku. Tak hele, hra je skákačka, to je úplně asi úplně jasný. Co jiného by to bylo? Vy samozřejmě v té hře budete řešit spoustu věcí, od skákání až teda po nějaký zabíjení prostě démonů, který se vám postaví v té vaší cestě do vašich spárů nebo prostě do vašich pěstí. No a vy je budete muset nějakým způsobem vyřídit, tak abyste se dostali dál. Je tam spousta rebusů, ty krávo, dobrý skok, ty vole, to je dobrý jako Mirror's Edge, ty vole, pan Benedict, ty vole. No, takže nebude to úplně easy. Některý ty puzzly, a hele, bude učení. Tak, RB to parry, OK, takže takhle mu bráníme, attack je X, jasně, hold, X to perform banger, ty krávo, dobře mu ji nasolil. Dodge, jasně, uhejbačka, LB, aim, tak, on pan Benedict totiž má ještě zbraň. Super! Dobrý, takže takhle víme, jak se budeme bránit. Tak, co se týká grafiky. Hele, velmi líbivá, velmi barevná, pěkná grafika, obzvlášť potom v těch temných sekvencích nebo levelech. Au. Nevím, jestli jsem se to... Jo, dobrý, naučil jsem se to správně. OK, budu mířit. Kdo po mně střílí, ty vole? Tamhle někdo, dělej. Skoč tam. Pojď. Aha, tak ne. Dobře. Takže tam jsem byl zbytečně. No, nevadí. Bacha. Jau, ty krávo. Ty vole, ten mi dal ťafanec. Ty šmejde. Jako těch bojů tam zase není úplně nějaký extrémní množství. Opravdu ta hra teda je o tom, že za prvý je to skákačka. To je jasný, jak jsme si řekli. A za druhý, samozřejmě ty rebusy, který budete muset řešit, nejsou úplně tak easy, jak by se mohlo zdát, a dost věcí budete muset odhalit časem, protože ať už to jsou nějaký různý zámky, kombinace a tak dále, tak na ty budete muset... A teďka vám skočit kam jako... Oh, jo, dobrý, on má double jump, ty vole. A ten... Ty krávo, co to je? Chyt to! Chyt jsem to nebo ne? Nevím. No, takže zpátky k té grafice. Fakt to vypadá dobře, překvapilo mě to, jak je to barevný, prostě jak to vypadá. Textury jsou hodně ostrý, takže ta grafika vypadá moc fajn. Uvidíme samozřejmě, jak to bude s gameplayem a vůbec, jestli nás ten příběh vtáhne do té hry. Ale na druhou stranu, tak jak už jsem se koukal na nějaký recenze, tak to dopadlo velmi slušně. Ty vole, dobře to tam driftovalo, ty kráso. Málem si z té skály. Tak hele, hele, přijíždíme do toho panství. Do toho menšnu, kde se všechno odehrává. Samozřejmě ten barák zvenku nevypadá tak, jak se bude jevit úplně jako zevnitř. To je asi celkem jasný. A myslím si, že mezi tím, než se dostaneme úplně dolů, tak uvidíte aspoň, jak ten barák teda vypadá zevnitř.
Ale potom v tom podzemí, kde se v podstatě děje všechno to okolo těch demons, tak jako hustý. Uvidíme. Hele, budeme mít nejenom teda k dispozici tu kudlu, no tady to vypadá pěkně, budeme mít k dispozici nejenom tu kudlu a tu zbraň, ale samozřejmě i postupem času budeme mít k dispozici teda démonský nějaký schopnosti. Tak hele, radio. Zkusíme radio, jestli něco naladíme. Počkej, jak se to ladí? Takhle, OK. A co mám naladit, ty vole? V tomhle tom zatím teda nic neslyším. Co dělá druhej čudl? Aha. Ten už neladí ty frekvence. Ty brďo, co mám hledat? Vůbec nevím. A mám to vůbec teďka hledat? Jako, musím říct, že ta hra úplně mi nenapovídá, jako, že bych si s tím byl 100% jistý, ale tady se mi zdá, že něco jako je slyšet. Ovšem, nevím, jestli ta kombinace je správně. Ale vzhledem k tomu, že se nic neděje, tak asi ne, jako. To zkusím ještě projet tadyhle na tu druhou stranu, jestli něco uslyším. Tyjo, přijde mi to velmi, velmi podobný. To jako jestli tady mám něco najít, jo. Tak to je docela hustý, ale možná, že to nemám ještě možnost najít teď. Protože to bych asi jako slyšel, že je něco jinak. No, nic, vykašlu se určitě na to. Tak, další věc, kterou budete ve hře řešit, tak jsou určitě teda collectibly. Budete nacházet různé stránky, dopisy a tak dále. Čili je dobrý ty všechny věci brát, nejenom proto teda, že byste měli vidět, o čem ten příběh je. Ty kráso, další rebus, jo. Tak to už vůbec jako nemůžu dát, hele, to je kombinace tří, což teda znamená, že těch zámků, nebo těch kombinací toho zámku, může být asi jako nevím kolik. Třeba jako 990, nebo něco takového. Vychází na tři zámky, ne? Čili jako dobrý, můžu to takhle zkusit náhodně, ty vole, to je laprdel, kdybych to otevřel, ale asi ne, to se asi jako nepovede. Tak podíváme se ještě sem, jestli tady něco je. Hele, peněženka. OK. Peněženka, rotuju a hold to interact. Máme klíč. Super. Tak, co máme dál v peněžence? Asi nic, protože už je tam jenom take. Takže už ji můžu jenom zbalit. No, byly v ní nějaký prachy, takže beru. Tak, jinak ty objekty, které v podstatě jsou pro vás interaktivní door, já můžu jít ven, ty vole, další zámek. Počkej, a co ten klíč? Ale já s tím nemůžu teďka nic dělat. A svítí to červeně, ale to vždycky jako značí, hele, nelez sem, ty vole. No nic, takže to asi nic. Nicméně všechny ty objekty, se kterýma jde nějaká interakce, tak se vám samozřejmě zobrazí tím, že na vás budou blikat. Tak, hele, take, OK. Deska. Dobře, beru desku a dal bych ji do toho gramce, ne? Select song. Já mám jenom jeden song, takže s tím si budu muset vystačit. Můžu ji pustit? Dobře, nechám ji tam hrát. Tak, co máme tady? Obrázek. Taky můžu vzít fotografii. Hele. Co tady máme? OK. Tak, tady nic není. Co máme, ty vole? To je barák, ty vole. Pěkný. A? Dveře dolů. Jdeme. Jdeme do sklepa. Tak, co máme tady? Krev. The blood. OK. I got a bad feeling about this. I'm supposed to be one with bad. Tak už čichá, že bude nějaký průser. No tak boreď by ne, ty vole, když přijdeš a na zemi je krev. To je tamhle krysečka, ty krása. To je docela dlouhý podzemí, ty vole, a ty kabely nahoře, co to je? A hele, démon. Ten vyšel z pana Foxe, jo? Asi jo?
Kdo pak to je? To jako mi chceš říct, že se tady válíš už dlouho, jo? To musí docela smrdět, ne, ten pán? Je to pán? Jo, je to pán. No? Dobře. Tak já určitě dneska v rámci toho gameplay, aby jsme se podívali, vůbec jak ta hra vypadá, tak bych se strašně rád dostal teda do podzemí. Tam určitě se chci podívat, jak to vypadá, i v rámci toho skákání a vůbec té explorace té hry, kam všude se budeme mít možnost podívat. Ty vole, další zámek, Secret Door. No to je výborný, tak ty vole, čumile pitomej, kdyby se radši mi pomohl to rozklíčovat, jako. Nemohu mu poradit ten mrtvej, ty vole, co dělá? Jde se za něj modlí, anebo se ho snaží vzkřísit. Ty vole, démon si, ty krávo. On se do něj vcucnul? Ty vole, kam to padám? Nikam padám? Aha. A? Aha. A jsem tam? V podzemí. Dobře. Ty vole. Ale tady to vypadá pěkně, jak je to hrozně hezky nasvícený. A k tomu ještě ty kulisy, které v podstatě máte před tou kamerou, což dělá hrozně moc velký 3D efekt, tak to vypadá fakt jako super. To se mi líbí. A ta grafika teda tady dole, obzvlášť jako je monstrózní, jak je to nasvícený, všechno svítí, jak to vypadá, ty vole, fakt super. Jako po grafické stránce musím říct, že hra vypadá výborně, tak to nevím, jestli přeskočíš, ty vole. Pojď. No nevím. Jo, ty vole, já jsem neudělal Demon Double Jump, ty vole. Tak pojď ještě jednou, bum, ty vole. Říkám Demon Double Jump, ty vole, ne, ještě ne, neskákej. To je hrozný trouba. Na tohleto si budu muset trošičku muset zvyknout, protože úplně ještě nejsem s tím. Jo, ona asi taky záleží, jak dlouho to podržím, jo? Počkej, Karle, vole. Se ještě podívám na začátek, jestli náhodou jsem tam něco nenechal, protože... tady vůbec... Ty vole, co to je? To tady předtím nebylo. Aha, zajímavý. Ale evidentně to nemá efekt, ono se to furt vrací. Ty vole, a jde to za mnou. Zdrhej. Ty vole, tohle vypadá hustě. I ta voda je pěkná, no jo, ale tady je začátek, já se nikam nedostanu, ne. Já musím opravdu tam, tady nic není. Ty vole, půjdou zase po mně, ty vole, utíkej. Zdrhej, ty vole, máš se za prdelí. Oh, dobrý. Tohle to musím prostě nějak přeskočit, evidentně. Pojď. Ty vole, ne? Je to mačkám asi blbě. Počkej. Jo, jasně, ty vole. Držet, ty krávo, nazdar. Co to je za ohni, prdel? Bacha, on něco dělá? Ty vole. Dobře jsem mu dal pery, ty kráso. Teď ho podříznu, šmejda. Podřízni ho. Hele. Pojď. Uah. To jsem nestih. Vole. Nahoru. Já u to jsem taky nestih, ty šmejde. Bacha. Tak ty vole, předtím jsem to stih tak pěkně a ty... Nazdar. Kam to letí? Proč to neletělo do jeho ksichtu? No, nevadí, je mrtvej. Tak, šipkou nahoru se teda healuju, jasně. Takový, ty vole, kam teď, jako? Jo, tamhle dolů. Dobře. Jako to prostředí je opravdu moc pěkný. Grafika moc pěkná. Gameplay taky fajn, hraje se to dobře, i když jako je pravda, že s borcem se budu muset trošku naučit skákat, jako tohle to mi ještě úplně nejde. Ale je pravda, že ty vole, ne. Je pravda, že já nejsem u toho skoku jenom prostě zvyklej, jdu, malem jsem spad. Nejsem zvyklej prostě to Ačko držet, ten jump, jako aby on prostě jumpoval dál. Takže, ale na to si zvyknu velmi rychle, to jako s tím asi nemám problém. Hele, collectible. Dobrý, beru, take, OK. A, read, OK. Aha, four keys, dobře.
Tak, kudy teď? Tady dolů. Jasně. Ty vole, další, hele, další čmuchta, vole. Ty krávo, dobře dostal po čumí. Dej mu. Tak jsem ho zastřelil, vole. Předtím jsem nevyužil svůj gun, vole, teď už jo. Tak, tady něco máme. Door. New area, added to the map. OK, máme na mapě novou areu. No, tak tady můžu jenom dolů. Tyjo, vypadá to fakt hustě. Jako, tohle bude bludišťáček jako typu obrovského. To je úplně jasný, ty vole, tady zabloudím ani cvaj, ty vole. Co to je? Fuj, ty vole, jak to má v té držce ty zuby. To jako s tím se mám prát, jo, to nechci úplně. Ty vole, zdraj, než tě kousnou, uni. Ty vole, skákej, co dělá? To je trouba. Ty vole, a jsem dead. No, banished. OK, a kde mě to vyflusne? Jasně, já si můžu vybrat, tak to je good. Můžu si vybrat podle checkpointu, tak zkusíme ještě, já jsem si vybral začáteček, no teď jo, ne. Ty vole, Troubislav. Ty vole, a fakt hrozně se mi líbí, jak je to nasvícený a ty barvy, ty vole, to vypadá pěkně. To je moc fajn. No, každopádně já si myslím, že v rámci, ty vole, jsem se naučil skákat, co? To čumíte, ty vole. Dej mu rovnou počuní za ty vole. Čup, nazdar, podřeš ho. Tak, nazdar. V rámci gameplaye myslím si, že jako ukázka nám tohleto určitě stačí. Za mě, výborně vypadající Gamesa, dobře se to hraje, ten příběh určitě bude silný, protože tam, kde jsou démoni, tak tam je to vždycky moc fajn. Takže myslím si, že tohleto je určitě jedna z těch lepších her. Ať už teda jako, protože je to v podstatě taková vlaječka s... Ty vole, já nemám uni, taková vlaječka mezi indie hrama prostě, která jako vždycky potěší, protože ta hra vypadá moc dobře. Každopádně i v rámci toho titulu si myslím, že by to klidně mohlo být klasifikovaný jako tříáčkový velký titul, protože fakt to vypadá moc dobře a hraje se to taky skvěle. Zvuk je výborný, ten nápad je dobrý, čili tyjo, za mě fakt pěkná hra. Myslím si, že tuhle tu hru si sice nevím kdy v rámci času, ale myslím si, že tuhle tu hru si dám až do konce. Uvidíme. Tak jo, mějte se fajn, díky, že jste se dívali na naše video a já se budu těšit u další hry. Mějte se, XKoguru, čau.